Takže čau, vítám z dnešního videa a dnešním videu bude teda Back to School a bude to jenom jedno video jakoby z téhle série, protože mě Back to School videa moc nebaví a tohle je jako rady a tipy, že by vám to mohlo trošičku pomoct. Doufám, že se vám dnešní rady a tipy na jakoby do školy budou líbit a jdeme na to. První co, tak si udělejte denní nutnosti do školy, bude to takový malý papírek, něco jako tohle, já si tam budu dělat novej. A napište si tam nějaký nutnosti, co denně potřebujete do té školy, jako třeba klíče, jízdenka, mobil. A nelepte to na místo, kudy chodíte každý den, když ráno vstanete. Další věc je takováhle kapsička, je to vlastně, my máme na studijní průkaz, což je tohle. Ale já tam nosím třeba pravítka, mám pravítek třeba 800 tisíc, ale hodí se třeba. Další věc je teda takovejhle diářek, je to vlastně na přepisování učení, neříkám, abyste si přepisovali celý sešit, ale nějaký důležitý informace. Třeba tam nepřepisujte co, kde, jak a tak, ale dělejte tam jenom hesla. Takže třeba, že 1032 byl Sázavský klášter, nebo Kosmas byla Kronika Česká, kdo ji napsal, blablabla. Jestli je ten test na celou hodinu, tak se tam pak nemusíte táhat třeba ten tlustý sešit, ale vezmete si tam jenom úzký diářek a máte to. Další dobrá věc je taky další jakoby diář, to není diář, je to takový jakoby notepad, nebo prostě notepad, jakože blok. A je takhle vytrhávací, já si budu kupovat novej teda, protože ten už je dost jako vytrhaný, má tam jí 90 listů a je z toho asi tak 30, ale who cares. A prostě, když máte třeba dělat nějaký pracovní list a vy nemáte jakoby papír, anebo třeba nemáte sešit, tak to napíšete na ten trhací blok, vytrhnete to. Potom, když si to přepisujete, tak to můžete jenom tady takhle otrhnout, což je teda ten můj hrozně super, že se takhle dá otrhnout. A máte to pěkně zarovnaný a můžete to takhle přilepit do toho sešitu. Pak jsou tady školní diáře. Takhle mám takhle dva. Jeden je teda takovýhle ultra mega moc sladký a hlavně to je sladký tohle celý tupíčko. A tam se vlastně píšu všechny moje úkoly, nebo třeba téma, to, co jsme měli na domácí úkol ze slohu, nebo tak, chápete. Věci do školy a pak si to odškrtávám a je na to hrozně dobrý tady ten malinký diář, není to jakoby přesně denní, ale je tam prostě linky a tam si zapisujete všechny své úkoly a ty, co už máte, tak se je odškrtnete. No a druhý je teda takovejhle a ten je vlastně na to, ten se dostal od tety. Když by bylo 10. Když jdete úplně první školní den do školy, jakože myšleno, když jdete do školy, tak vždycky vám říkají, jaký sešity si máte vzít a na to je právě dobrý tohle. Další věc je teda knížka. Asi se teď budete dívat, na co knížka do školy, když tam vlastně je pořád hluk a tak, ale když píšete test, tak si vemte knížku a vždycky, když ho dopíšete, když vám to ten učitel teda dovolí, tak si přečtěte knížku nebo čtěte knížku, protože já nikdy nemám co dělat, když dopíšeme test. Mimochodem tady ta knížka je od Aničky, takže moc jí zdravím a děkuji moc za půjčení téhle knížky. No a další věc, na kterou potřebuji další věc, je zakládání sešitů do tašky. Když se na začátku školního roku, nebo já to dělám prostě celoročně, nemůžete se pamatovat, jaký máte hodiny, tak se máte ty sešity a teďka druhý sešit použiju knížku. Ale máte třeba zeměpis první hodinu, dějepis druhou hodinu, tak dáte jakoby zeměpis k tomu všechno a za to dáte dějepis k tomu třeba učebnici, pak dáte matiku, češtinu a takhle vám to pokračuje a vlastně vy si vezmete ten, když máte zeměpis první hodinu, tak si máte na první hodinu ten zeměpis, blablabla, končí hodina a dá se to úplně dozadu, jsme úplně poslední sešit a takhle to budete dávat a vlastně na jakoby vždycky budete mít první tu hodinu, co máte potom. Doufám, že mě takhle jako nějak chápete. Omlouvám se, jestli nesedím stejně, ale potřebovala jsem si pro něco dojít, což je mobil, abych vám ukázala další věc a to je teda rozvrh. Já se rozvrh teda píšu do time spread, nevím, jak se to přesně čte, je to tohle. Je to tam hrozně přehledný, hrozně fajn a hlavně si to můžete uložit. Takhle. A můžete si to uložit a pak to takhle máte ten rozvrh a vy si ho můžete uložit a trochu přepíš.
čem. Takže když to takhle máte na domovské stránce, tak tam vlastně máte ten rozvrh. Takže to je pak super a můžete vlastně, tady máte i hodinu, i jakoby co máte, takže i učebnu, takže to je fakt super. Já to takhle a když to vlastně rozkliknete, tak to vypadá takhle. Opět, kdyby jsem byla nějak jináč, tak se za to hrozně omlouvám. A ještě jedno s tím rozvrhem, můžete si ho dát takhle za obal, já teď teda nemám žádný obal, ale když máte průhledný, tak si vlastně takhle dáte, nebo takhle prostě svůj rozvrh, dáte to za ten obal a budete vědět pokaždý, jakou máte hodinu. Teď se dostáváme teda k posledním asi dvou věcem, které jsem chtěla říct. A to je teda všechno spojené se skřínkou, mít tam deodorant, aby se ten deodorant museli každý den nosit domů, do školy. A potom tam mít plátěnou nebo igelitovou tašku a pokaždý, když něco budete muset vzít, třeba kufřík nebo dělák nebo nevím co, všechno, listy, učebnice, tak mít plátěnou tašku, abyste nikdy nemuseli to nosit v ruce. To je super nápad. Doufám, že se vám dnešní Back to School video líbilo a já se jdu koukat na Pretty Little Liars, pokud jste to ještě neviděli, nebo jak bylo to. Kdyby jste to ještě neviděli, tak se určitě mrkněte, je to na sledujfilmy.cz a je to fakt nejlepší seriál ever, takže asi tak. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a be happy and smile, bye! A užívejte zbytek prázdnin!